Hned na začátek mám jednu prostou otázku. Za kolik byste mi prodali vaše soukromí? Zamyslete se, řekněte nějaké číslo a já vám rovnou odpovím, že za něj ani nebudu platit, že mi ho dáte úplně zdarma. Mě jméno je Kideuran, vedu Simpletex a Simplo a dnes se pobavíme o tom, proč je zásadní, abyste od dnešního dne platili v hotovosti. Jdeme na to. Asi nemusím popisovat aktuální trend. Platba cashem je na ústupu, množství kreditních transakcí roste. Zároveň nelze očekávat, že se tenhle trend zlomí v budoucích letech. Spíše naopak, když se podíváme na dynamiku posledních let, tak vidíme, že množství karetních transakcí roste oproti množství platby v Dalším trendem, který pozorujeme a který už v podstatě ani není trendem, je takzvané CBDC. Je to jenom otázka času, než bude zavedeno. Je to něco, na čem se pracuje v různých státech. V EU na tom už je velmi perfektní schoda. A je od dneška spíše otázkou, kdy budou, než jestli budou. Když se zahraju na Jolandu, a je, to jsem se bála. A podívám se z hlediska dalších 50 let, tak si myslím, že naše mnoučata, nebo možná spíše naše děti, budou považovat to, že máme aktuální hotovost, za extrémně dobrý nástroj, který nám budou závidět, protože oni ho nejspíš mít nebudou. Je to trend, který je tak silný, že je hrozně moc zřejmý a o kterým já třeba budu osobně vůbec nepochybuju. O to víc je absurdní, že nástroj, jakým je hotovost, aktuálně nevyužíváme dostatečně a vlastně se ho dobrovolně zbavujeme ve prospěch kreditních transakcí. A dneska si povíme o tom, proč je to špatně. Zároveň je to tak trochu alfa pro vás. Protože začít používat cash je strašně nízko vysící ovoce. Dá se to odpracovat, stojí vás to jenom energii a nějaké úsilí a je to něco, co vám dává obrovskou soutěžní výhodu před lidmi, co používají karty. První věc je soukromí. V zásadě nejcitlivější informace, které o vás někdo může mít, kromě vašich úchylek, jsou vaše peněžní operace. Ty definují úplně všechno, co děláte. Kde se pohybujete, co si kupujete, jak často, kolik za to utrácíte, určuje to vaše příjmy. A tohle jsou data, které vy dobrovolně poskytujete v množství ve větším, než jste nuceni. Tím, že platíte kartou, říkáte, jak často chodíte do byly, jaký je váš průměrný nákup, v jakých hodinách se tam pohybujete, v jakých e-shopech nakupujete. Dokonce to už je jako vyšší dívčí, ale dá se dotrikovat potom na základě e-shopu, co jste si tam kupovali. Jsou to tak intimní informace, kterých se vlastně dobrovolně zbavujete tím, že zkrátka kartou je pohodlnější zaplatit. Další rovinou je kontrola vašich peněz. Aby vám zablokovali vaše peníze na bankovním účtu, tak to není ani na úrovni zákona, ani na úrovni soudního rozhodnutí. Může to být rozhodnutí úředníků a nejen z jednoho ofisu. Je to finančák a zajišťováky, je to finanční a analytický úřad a AML procesy, je to banka samotná. Ve chvíli, kdy se nějaký z těchto útvarů, který vy ani nekontrolujete a o kterým ani nevíte, se rozhodne, tak se může stát, že vaše peníze nebudou vaše a nebudete s nimi moc disponovat. Zkrátka vám zablokují ten účet. My jsme viděli, co se stalo na Ukrajině na začátku války, kdy centrální bance zablokovali účet. To, že ho někdo zvládne zablokovat vám, je úplně nesporný a v zásadě tohle je věc, která se vám s cashem může stát taky, ale v mnohem menším rozsahu. Protože aby vám sebrali cash, tak už vás musí sebrat i vás. To, uh, oproti tomu, aby vám zablokovali kartu, tak to je na pár kliků z dálky. Pokud platíte cash, máte mnohem větší kontrolu a zároveň pokud držíte cash, máte mnohem větší kontrolu nad tím, že peníze skutečně vlastníte. O to víc mě překvapuje, že nadměrně platí kartou i lidé, kteří jsou v kryptu. To jsou věci, které jdou naprosto proti sobě. Cash je peer-to-peer -peer transakční nástroj. Ano, musíme důvěřovat centrální entitě, která ho vydala, musíme důvěřovat, že ztratí hodnotu, ona s ním může disponovat, ale ve chvíli té transakce, kdy máme nějakou měnu, která je relativně stabilní v tu danou chvíli, tak je to peer-to-peer -peer nástroj, podobný jako kryptu. V podstatě takový to, že fiat je nejlepší shitcoin, tak to platí. No a o to absurdnější je, že se tohoto peer peer-to-peer nástroje zbavujeme, abychom si vzali nějaký. Nástroj, který není peer-to-peer, -peer, máme třetí stranu, která nám tu transakci uh, vysvětluje, jenom zase proto, že je to pohodlnější. Zároveň, co je třeba rozlišovat, tak cash a pohledávku vůči bance. Protože jediný peníze, který vy skutečně vlastníte, jsou ty cashové. Pokud máte peníze v bance, tak je to vaše pohledávka vůči nějaké instituci. Musíte mít další obrovský back důvěry v další části systému. Pokud mám Peníze v bance musím důvěřovat bance, pokud nedůvěřují bance, musím důvěřovat aspoň pojištění vkladatelů a je to další obrovská míra důvěry, kterou vy musíte vnést do toho systému, který chcete používat. Pokud držím cash, tak to množství věcí, čemu musím věřit, je ohodně o hodně menší. Dalším aspektem toho, proč byste měli platit cash, je zdanění. Někteří z vás asi věří, že daně je dobré platit, někteří chtějí platit dokonce velké daně, někdo je proto, že daně jsou krádež a neměly by se platit vůbec. Každopádně, co platí, pokud platíte kešem, dáváte proti straně větší možnost volby ohledně toho, jestli transakce bude nebo, nebo nebude přiznávat. Je to trochu absurdní, že to říkám a samozřejmě daně byste měli platit a já vás nabádám k tomu, abyste daně platili. Nicméně je to nějaká obce, kterou dáváte druhé straně, tomu obchodníkovi na druhé straně nebo někomu, komu dáváte cash. A jestli té obce využije, je to na tom konkrétním člověku. Nicméně v platbě kartou tuhle možnost nemáte, neboť dostat se k platbám kartou, k transakcím, je tak jednoduché, že vlastně nedanit příjmy, které vám přichází na účet, je vyloženě hazard. A poslední důvod, než se pustíme do kontraargumentů, je důvod, který mě řekl Číšník nedávno na horách. Zase klasická situace, byli jsme s kámošema, jediný jsem měl cash, oni nebrali karty, úplně klasická situace a e, číšník, hrozně jsme si notovali a shodli jsme se, říkal, zapadnete na no horách, potřebujete vytáhnout, co dáte traktoristovi, zeptáte se, jestli má terminál. Zkrátka, i když preferujete platbu kartou, tak držet u sebe nějaké množství keše, 2 3000, tisíce, nosit je pořád sebou, je Obrovsky hodnotné právě pro tyhle situace, které vám dávají jistotu. Víte, že když vám expiruje karta, na něco zapomenete, přestane fungovat terminál, tak vždycky jste schopný tu transakci vyrovnat. A je to podle mě něco, co je must-have. A to, že riskujete, že ztratíte někde 3000, je o hodně menší riziko oproti tomu, jaké možnosti vám to dává a jaký komfort vám to dává. No a teď pár tipů, pokud se rozhodnete, trošku se transformovat do kešové alternativy sebe. Nemusíte jít úplně z nuly na 100, nejsou to jedničky a nuly, je to nějaká barva šedí a můžete jenom část svých transakcí převést do hotovosti. Co já jsem pro sebe si vyřešil, tak že je podle mě důležitý držet nějaký objem hotovosti jako bezpečnostní polštář. Ať se děje cokoliv, tak je to hrozně hodnotné. Myslím si, že každý by měl mít pod tím svým pomyslným polštářem nějakou hotovost právě pro případy, kdy prostě banky přestanou fungovat. Je to něco, co vám dává zase obci na mnoho případů, které nejste ani schopni domyslet, co se stane. S tím souvisí i to, že pokud už máte nějaký balí hotovosti a nějaká třeba jako trošku větší aktiva, tak dává smysl se rozdiverzifikovat i do měn. Podle mě, pokud máte cihličku zlata pro případ, že budete muset utíkat a nemáte nikde na balíku americké dolary, tak je to nesmysl. Tohle je z hlediska nějaký pravděpodobnosti a z hlediska rizik, je podle mě zásadní mít nějakou, nějaký eura, nějaký dolary, pokud řešíte ten případ, že byste někdy chtěli někam utíkat a až když tohle máte, tak mít nějaký zlato. Obráceně si myslím, že prostě prohazujete to pořadí pravděpodobnosti průšvihů, které se můžou stát a zkrátka ty dolary budou pořád Obrovské množství případů hodnotnější než to zlato, protože jsou likvidní a dokážete je rychle otočit. Dalším typem je držte si záznamy o výběrech hotovosti. Pokud se rozhodnete vybrat nějaké peníze z účtu, držte si ty záznamy, dokonce si je někde uložte do samostatné složky, ať máte záznamy o těch konkrétních výběrech. Za pár let už nemusíte mít přístup k bankovnímu účtu, můžete ty záznamy ztratit. To znamená, držte si tohle účetnictví, separé složku o tom, která že vám říká, Takovouhle hotovost si měl na účtu, což už je nějaká, jako, když to tak řeknu, legalizovaná hotovost, zkrátka to, co, k čemu jste vy přišli nějakou konkrétní cestou. A tu cestu do Fiatu, do, do toho keše, musíte mít e, zmapovanou. Je to hodně dobrá praxe, kdybyste náhodou zase hotovost zpátky vkladali na bankovní účet, tak máte potvrzení, ale to jsou ty výběry, co jsem udělal, tak je vkládám zpátky. No a na závěr se podíváme na pár kontraargumentů, proč byste neměli platit kešem. Ty nejtypičtější jsou, můžu peníze ztratit. Ano, můžete je ztratit, je to otázka toho, jak si je zabezpečíte. Nicméně, pokud vezmu, že jste o ty, ty peníze přišli, u nějakou hotovost jste ztratili, tak Hotovost je obnovitelná. Pokud jste ji ztratili, můžete ji znova vydělat, jste, jste, zase tam, kde jste byli. Pokud jste přišli o soukromí díky tomu, že prostě platíte nadměrně, tak to je něco, co už zpátky nedostanete. Zase je to neobnovitelný nějaký váš zdroj, který obětováváte. Dalším argumentem, proč neplatit kešem, je blbá trekovatelnost. Ano, můžu potvrdit, v apce vidíte, co jste všechno kupovali, kešový operace, prostě mizí, ten cash teče tam zpátky, blbě se to trakuje, pokud si vedete záznamníček o vašich Příjmech a výdajích je to o hodně těžší, zejména ty výdaje dotrekovat. Chce to velkou pozornost, je to zase nějaká oběť. A další takový argument je vaše bezpečí, co když mě okradou. Tohle si myslím, že zrovna v Čechách není věc, kterou bychom museli řešit, pokud byste bydleli někde v Jižní Americe nebo prostě někde, kde ta kriminalita je výrazně větší. Řešil bych to, myslím si, že v Čechách. Nám plno lidí, kteří nosí velkou hotovost a rozhodně to není issue, který by bylo na místě. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct. Díky moc za pozornost, pokud jsem aspoň jednoho z vás motivoval k tomu, aby udělal aspoň o jednu kešovou transakci navíc, tak jsem splnil svůj účel. Díky moc, že jste to dokoukali až sem. Myslete vlastní hlavou, to vás nikdo nenaučí. Ahoj.